I'll tell you what I think. I think she's a cow. She's let you down too many times now. Let's go for a drink. Forget it for now. Put it behind you. I think it's your round. Cause you're my mate and I will stand by you. You're my mate and I will stand by you. And in the face of things that could hurt you, you're my mate and I will stand by you. Cause you're my mate and I will stand by you. You're my mate and I will stand by you. And in the face of things that could hurt you, you're my mate and I will stand by you. Cause you're my mate. I'll tell you what I think. I think he's a pain. He ain't got a car, but he drives you insane. Let's go for a drink and sink a few. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we were like you. We were like you. But you're a young man, I'm actually you got blood on the face. Big disgrace, waving your power all over the place. Dobrý den. Prosím vás tam na kobereček. Jak se jmenujete? Tož já jsem Jaren Rukavica. A odkud? Tož Bučovice. Bučovice. To je Morava, severní, jižní, nevím. Ne? Tož jižní kurňa, ne? Ty cípe jeden. Aha, tak to pardon, tak přejdeme k tomu nejdůležitějšímu, co vám zpíváte. Tož ty čerešně, jak se mě rozsypali, čerešničky jakési. No, tak prosím. Aj, čerešničky! Aj, vy jste se mě rozsypali na cestě! A jak to bylo? A kdo vás najde, ten vás pozbírá! A já jsem malý, včera honil frajírka! Tož to už nepřečtu, omlouvám se! To jako vše? To je jakési... Jakýsi šašek, a tož... Stačilo, ne? No, čas vypršel. Dobré, no. Ta minuta. Dobré. Tak začneme. Dobrý večer. Tak já bych tě pokusil dvěma slovy. Hele, dobrý! Děkuju. Máš slovo, hej! Jakže se jmenujete? Tož už jsem se zmiňoval na začátku, však Jarin Rukavica. Jasné, Jarin Rukavice, dobře. Dobře, takže chtěl bych pochválit kapelu, velice by doprovod byl. Ale však kapela to... nehrála, ty strupe. Číšku, hlopi. Ale tak, klídeček. A pardon, já nevím, něco jsem nevím. Hodnotil bych to... Ne. Tak jak vidím, to rozhodující slovo je na mě. Už nemá ty strupe a vál. Jak byste hodnotil svůj výkon? Tak já... Tož co řešíte, tož řekněte ano, ne? Naschle. Ne. Tož to jste si čišku mě pěkně dosral, naschle. Naschle. No, tady je Láďa Hlinšťák. Kdo to je tam? Ty jsi mě prozvánila a já volám z mamčiného telefonu. Já totiž nemám kredit. Kdo jsi? To je jedno, ne? No tak jako docela ani ne, že? Když mě furt prozváníš. Furt? Dvakrát. No dvakrát. Dvakrát. Tak co už, no?
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte prosím vás k nám na kubereček. Tak, jak se jmenujete? Tož já jsem Jaren Rukavica. A odkud? Tož z Bučovic. Bučovice. A to je kde, jaké jsi Bučovice? Tož Morava. A která? Jižní, severní? Tož jižní, kurňa, ne? Aha, tak bychom přešli k tomu nejdůležitějšímu, co nám budete dneska tady zpívat. Tož zaspívám čerešničky, aj čerešne, jak se mi rozsypali, že jsi na cestě. Tož schutí do toho. Čerešničky, čerešničky, čerešně! A vy jste se mě rozsypali na cestě! A no, vás zajde, ten vás pozbírá, já jsem malý včera, honil šaška. No, to... Tak. Jeden, hej, že mám ti dělat. Tak, dneska vám tady budeme zpívat příběh, který se doopravdy stál. Já bych se ještě chtěl omluvit za dnešního stojáka, ale musel jsem si vzít pár Viager, protože je to k naší písni. Omlouvám se. Šel jsem takhle jednou z hospody a to někdo skřemí. Maja! Yeah! Yeah! Yeah!